Čau lidi, vítám vás do dalšího videa. Tentokrát se podíváme na Marč, která se rozhodla opustit Homer a založila si Tinder, kde se snaží najít někoho jiného. Jestli někoho najde a jak to dopadne, se podíváme. Jdeme na to. Pojďte sebou, děti, musíme jet! Čeká nás spousta vyšetření. Přestaňte vztekle přežvíkovat a šup alou oba do auta. Tohle bude dlouhý den. Jo, to doufám. Ha? Ty to nechápeš? Hrajou divadlo. Mama s tátou řekli, že nás čeká nejhorší den života. Což znamená, že nás čeká nejlepší den našeho života. Co? Ty a já se máme stát hvězdama domácího videa, ve kterým skáčeme rodičům na špek. Co? No, vystrč kebuli z knih a mrti se občas na mobil. Jak se těšíš na nová rovnátka? Ale jo. Tak na ně zapomeň, protože dneska jedeme do Krustylandu. Já! Dneska nejedeme rozprášit babičku. Dneska jedeme do Krustylandu. Jo! Dneska nejedeme do Krustylandu, jedeme do kostela. Jo! Je to fakt poliklinika. Nechtěli si z nás vystřelit, mysleli to vážně. Ne, ne, tohle je Krustyland. Musí bejt. Já jdu na horskou dráhu. Kterého lékaře jdete navštívit? Všechny. Jako většina Američanů máme mizerný zdravotní pojištění s nehoráznou spoluúčastí. A tu jsme zaplatili včera. Díky ledvinový kameny. A nové pojištění nám začíná platit od zítřka, takže dneska máme všechno zadarmo. Takže si odbudeme všechny lékařské prohlídky v jediný den. Hele, byl jsem na Krustyho cukrbaru. Dali mi 20 mg solného roztoku. Uhehe, uhehe. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the... Cha-ching, cha-ching, ain't about the... Yeah, ba-bling, ba-bling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price. Jak produktivní nepříjemnej den. Tati, ale aspoň něco bychom z toho měli mít. Kupte nám aspoň nějakou ňamku. Máš jí mít a Maggie dostane zmrzku za návštěvu očního. Jedno mandalorianské mango Django s vitamínem C3PO. $6.90. Zadejte spropitné a podepište. Fajn. Já bych se na to... Chcete spropitný? Je to samoobsluha, obsluhujeme se sami. Jo, a kdo vám otočil ten iPad? No. Tati, jsi v pořádku? Příliš mnoho dýšek, živitele smrt. Ale teď pohostím sám sebe. A tady jsou literární hody. Výběr z farmy zvířat, nahý oběd a piknik u cesty. Literatura. Končí mi šichta, takže vám tu nechám účet. Radši si vezmu brejle, abych trefil spropitný. Proč musí každý jídlo skončit testem z matiky? Spropitné je už v ceně? To mě pobuřuje i uklidňuje. Aspoň mi nikdo nedechá za krk, abych mu dal dýško. Dole je ještě linka, na kterou můžete přidat dodatečné spropitné, tam, kde jsem vám dopředu poděkovala. Cože? Započtou mi tuzera a pak chtějí, abych jim za to dal tuzera. Tuzera za tuzera. Já jim ukážu. To cvaknutí znám. Ne, děkuji, dám vám $1. OK. Odcházíme. Pane Simpsone, pane Simpsone, počkejte. Bezvá, teď se zeptá, bylo s mou obsluhou něco v nepořádku a já po ní hodím ten pytlík. Mockrát vám děkuji, dobrodinče.
Ty jsi jí dal 10 000 dolarů? Ne, dal jsem jí 1. OK. 10 000! V životě jsem neměla tolik peněz. Ani my ne. Hej, ten chlápek dal Sandy 10 ptáců z propitny. Netušíte, co to pro mě znamená? Ale my nemáme 10 000 dolarů. Nemáme 10 000 ničeho. Homere, vezmi to zpátky. OK, máš pravdu. Jdu na to. Dovolte, můžu si ten účet půjčit? Proč? Proč? Hele, ten chlápek právě obral Sandy o 10 ptáců na něj. Ale vždyť si to z profitní už započítali. Proč? Proč jste mi vzal ten účet? Abych mohl těch 10 ptáců potrhnout. Hele, ten chlápek právě podtrhnul těch 10 ptáců, co dal Sandy na něj. Juhu! Zápletka téhle epizody odkazuje na nedávnou tip Flaci. Už je z toho i virální video. Americký sen. A teď to budeme do konce života splácet. Americká realita. Víš, lásko, nikdo se na mě nezlobí víc než já, ale já mám plán. Zavoláme do banky, nahlásíme ztrátu kreditky, oholíme si hlavy a vstoupíme do sekty. Do tý, kde nemusíš mít sex s jejím vůdcem. Taková sekta neexistuje. Musí se vrátit do té restaurace a vysvětlit jim, že to celé byl omyl. Vrátím. Stejně jsem se tam chtěl vrátit pro nášu hranolku zdarma, ale teď mám o důvod navíc. Tak jo, teď napravím chybu za 10 000 dolarů. Je, to je ten, co dal Výško. Jo, mohl bych dostat autogram. Podpisem jsem se do téhle brindy dostal. Hej, jste na titulce posledních tištěných novin na světě. Jsem v novinách kvůli něčemu, co si pamatuju. Dejte mi jedny. Dostanu dolar. Kolik myslíte, že mu dá zpropitný? Hodně nebo děsně moc? A radši si vezmu prší plášť, protože tu budou pršet prachy. Drobný si nechte, hochu. Štědrý ten muž! Nejštědřejší muž ve městě! Do dneška jsem se cítil úplně neviditelný, nebo jako ten, co prodává kytky po hospodách. A teď cítím, že tu jsem. Ne, že bych za nic nestál, chtělo to Dýško. Monopoly se mýlili. Peníze mají svou cenu. Od teďka budu dávat Dýška jako Ben Affleck, který mu nesedí J.Lo za krkem. Ba-da-na-na-na-piu. Marge, dneska jsem prožil sen svýho života. Do svýho burita jsem dostal víc rejže než dokoli jinej. Tak proto mi od rána chodí upozornění o přečerpání účtu? Neboj, lásko, hned to spravím. Ukážu ti, jak všechny ty notifikace vypnout. Homere, musíme si spolu vážně promluvit. Ach jo, to budu potřebovat mexickou kuráž. Měl se zařídit, aby nám vše vrátili. Ne víc rozhazovat. To tvé přeplácení se vymklo kontrole. Ale mě dělá dobře, jak mě za to lidi mají rádi. Konečně mě lidi nesoudějí podle mý povahy, ale podle peněženky. Utratil se naše úspory a dostal do dluhu. Podívej, co to dělá s našimi dětmi. Tati, kde mám kolo? Jak to mám vědět? Asi si ho ztratil. Tati? Daroval jsem ho. Jako Dýško holiči za to, že mi upravil obočí. Odpust mi, Barte. Moc mě to mrzí. No jo, no. Táto, máš problém, ale já tě mám rád a vždycky tě podržím. Jsi hodnej syn. Tady, na usmířenou. Hej,
Nech to plavat a dostaneš za to vysavač. Homere, musíš s tím hned skončit. Přestaň. Marge, konečně máš jednou pravdu. Mám vážný problém. Ale jako s každou závislostí s tím půjde jednoduše skoncovat. Skončím ze dne na den, to ti přísahám. Už nikdy se nepokusím zaplnit prázdno penězma. To je všechno, jo? Nic víc? Jo, rád bych ti dal dýškovočko, ale slíbil jsem ženě, že skončím. Něco zkusme, Homere. Co kdybys ty prachy jenom vytáhl a přestal, než k něčemu dojde? Užijem si všechno, kromě dýška. To by mohlo být docela nevinný. Jasně, že bude. To jsme dělat neměli. Chceš tím říct, že chceš přestat? Ne. Cítím se tak dobře. Nepřestávej, dobrodinče. Jo, napr to do mě, mimoji. Cítíš to? O, to je ono. Vydržím to celou noc. Jo, o bože. Řekni, že to chceš. O bože. Jo. O bože. Jo. O bože. Jo. Duchla snad jinam. Kam odcházíš? Neumím si pomoct, jsem na tom závislej. Mám v opici za krkem a tacení zuby. Dobře, ale co já? Moje potřeby jeden hospodský neukojí. Bůh je mi svědkem, že jsem závislák. Jsem prokletím své rodiny. Beze mě jim je o 20%, ne, o 22% líp. Beru svý zoufalství a odcházím. Je, to je pan Štědrej. Co tady děláte? Dostal jsem se na dno a potřebuju být s rodinou. A kdo byli ti lidé, s kterými jste večeřel? Jen má žena a nějaký děti. Má skutečná rodina jsou lidi, kterým jsem dal dýško, jako jste vy. Máte mě ráda, ne? O, chudáku dobrodinče. Jistě, že mám. Vždy tady budete vítaný. Během prohlídky ve Springfield Medical Plaza hraje píseň Price Tag. Máte mě ráda, ne? Dejte mi pokoj! Takže náš obchodní vztah byl ryze obchodní. Jsem naživu? Je to snad sen? Štípněte mě někdo! Au! Jsem vzhůru, můžete přestat. Jijouju! Zachránil jste mi život. Tady máte něco za námahu. Proč mi dáváte prachy? Fausto prokrabího muže nemaka. Ne, to je tuzer. Jinak to neumím. Zničilo mi to manželství a život. O, kéž bych se nikdy nenaučil dávat dýška. Tak to vaše nafouklý tělo doplulo ke správným břehu, příteli. Tady se dýška nedávají, je to zakázaný. Nedávaj? A kde mě to vyplavilo? Vítejte v malé Evropě. Jsem doma. Jijouju. Jako by se po Homerovi země slehla. Prvních 24 hodin je kritických. Máš nějakou aktuální fotku? Ne, děho. Tvojí. Na seznamku přece. Ta by šla. Vypadáš zoufale. To chlapi chtěj. Já nechci randit. Chci najít manžela. Vdavek chtivá. Děti nezmiňuj, to až na třetím rande. Těsně před sexem. Proboha, máme jen dvě rande na to najít tátu. A víme, že je naživu. Objednává si věci přes internet. Adaptér do zásuvky, klipsny na kolo, 12 ledvinek.
Bednu kolínský, ale žádný mejdlo. Vím přesně, kde se poflakuje. Tati? Voláme petíc, neboli děti. Podejte otci po evropskou ruku. Co děláš v malé Evropě? Obrážím 5 obchodů, abych nakoupil ingredience na jediný sendvič. Jedno máznutí vaší nejhnědčí hořtice. Dělá to 3 německé liry a 99 pencí a ani frank navíc. Máma je na dně. Vrať se domů. Teď jsem doma tady. Tady můžu žít šťastně nesužován démonem velkorysosti. To jde jen o ty dýška? Ne, jde o evropský zvyk dýška nedávat. Zde v Evropě mají, že se dýška nedávají. Obědvají tu až do cí, neplatějí spropitný. Číšník, tak si holky tež, mají svý platy, to je svět. V Evropě se dobře mají, obsluze nepodlézají. Víc nevám. Zdarma se ví, je tu zdravotnictví a i platí nám dost za tu starostlivost. V Evropě dostává obsluha průměrnou mzdu a nemusí se spoléhat na spropitné, což rovněž snižuje rozdíl v příjmech obsluhy a personálu kuchyně. Je to fast sexy, spravedlivý! 15, 20, 22, kdo to má furt počítat? Když tě v srpnu vozí Vespa, výško je frbot nespa. Teď už to chápeme. Srdíčko v laté nastříkaj. Dýškem není kolo, co měl bát. Je to tak. Platí se, co je na účtu. To je fér. Jen když jste v malé EU. Tati, tady to je báječné. Já vím. Tohle zavést ve Springfieldu, mohl bych se vrátit k vaší mámě beze strachu, že moje závislost zruinuje rodinu. Tati, když se s námi vrátíš, můžeš kupu věcí změnit. Můžeš ostatní přesvědčit, aby se chovali jako tady. Myslíš, že se Američani můžou něčemu přiučit od Evropanů? Nejen přiučit, ale ukrást to a prohlásit za svý. Jako pizzu nebo fašismus. Udělám to a zachráním rodinu. Dáme si brzkou večeři a pak se vrátíme do Springfieldu. A tam povím, co jsem zde viděl těm, kteří touží po dýškách. Hlásíme se z výročního sjezdu cechu americké obsluhy. Čeká nás udílení cen za servis. Ahoj, já jsem Gary a dnes večer vás budu obsluhovat. Přátelé, pinglové a pinglice, dopřejte mi sluchu. Já jsem Homer Simpson a jsem závislý na dávání dýšek. Mé nutkání bylo tak silné, že jsem opustil ženu, kterou jsem miloval. Přišel jsem vám říct, že to jde i líp. Co kdyby i u nás dostávala obsluha průměrnou mzdu? Nebyli byste závislí na spropitném a hosté by věděli, kolik co stojí. Zbavte se dýšek a užívejte života. Kdo souhlasí? Moji milí kolegové, ten muž říká pravdu. Můžeme, my musíme a budeme obsluhovat každého čestně a spravedlivě. A to bez rozdílu. Zbavte se dýšek a užívejte života. Kdo souhlasí? Nikdo! Zbavit se dýšek? A jak pak poznám, komu plivnout do jídla? Tohle je nejhorší nápad v naší branži od brambor se šumákem. Hele, to je ten chlápek, co dal Sandy 10 ptáců a teď nás chce obrat o dýška. Na něj! Tentokrát mě tlučou doopravdy. Nechápu, jak to, že se mi nepodařilo změnit celý odvětví jedním proslovem na udílení cen. Ach, homie, vím, jak těžké je pro tebe nebýt velkorysý. Utrhnul jsi se ze řetězu, ale já ti to nikdy nebudu mít za zlé. Když jsem viděla, jak jsi tu dnes obnažil svou duši, dostala jsem nápad, jak vyřešit naše finanční potíže a skoncovat s tvou závislostí. Ahoj, já jsem Homer a dnes večer vás budu obsluhovat. Dáte si sodovku nebo vodu? Jen z kohoutku a ještě pečivo.
No a nakonec máš opět s Homerem samozřejmě, jak jsme předpokládali, a je docela fajnová epizodka, která nakonec byla. Tak jo, tak je to všechno od dalšího dílu. Čus.